Ahoj, tak jsem tady s dalším videem. To dnešní možná bude pro mnohé překvapením, i když jsem přesvědčená, že se určitě najde někdo, komu promluvím z duše a on tím pádem pochopí, proč je jeho život takovej, jaký je. A teď o čem chci dneska mluvit. Prvním tématem, kterým se chci zabývat, je stáří duše. Vezmu to ale trošku oklikou, ale já se k tomu dostanu. Asi teď slyšíte ze všech stran, teda vy, kteří jste alternativně naladěni, že se máte sdružovat. Že máte hledat sobě blízké a s nimi si vyměňovat zkušenosti, sdílet, pomáhat si a prostě tak podobně. Já to teda slyším a slyším to už dlouho. A vím, že lidi se opravdu sdružujou, buď do skupin, nebo aspoň do dvojic. A vím, že to takhle je u mnoha, ale u mě ne. V mém okolí není nikdo. A to i přesto, že jsem na svých stránkách nabízela možnost setkávání. A buď přes Facebook, nebo přes písmenka, nebo online setkávání přes internet. Nemluvě o osobním setkávání. Ovšem odezva žádná. A tak si říkám, jako čím to je. Mám snad ve svém poli něco, co druhý odrazuje, nebo vyzařuju něco, co druhý leká, nevím. Možná, že je tu někdo, kdo to má podobně jako já, kdo neustále zpytuje své nitro a říká si, jestli je závada na jeho straně, a pakliže ano, tak co má udělat, aby tu závadu, tu překážku odstranil. A on konečně našel nějakou spřízněnou duši. Mluvím o spřízněné duši a nerozlišuji, jestli je to muž nebo žena. Prostě někdo, s kým byste si mohli vyměňovat postřehy, zkušenosti, u koho byste vždycky a za každých okolností našli pochopení, s kým byste se mohli zasmát nebo komu byste si mohli postěžovat, ale bez strachu, že by vás ten druhej odsoudil. Já jsem celý život žila v Praze a tam samozřejmě možnosti setkávání byly. A tak jsem chodila na různé akce. Ale pravda, bylo to setkávání. V té době ještě nebyla ta potřeba sdružování. Ta je opravdu až teď. No a já žiju teď v Únošti. Žiju tady nějakým 6. 7. rokem. A musím říct, že za tu dobu jsem nenašla opravdu nikoho, s kým bych si mohla popovídat na témata mě tak blízká. Jasně, jako potkávám tady sousedy a s nima můžu pokecat na téma, jestli už dlouho nezapršelo, nebo naopak prší hodně, jestli rajčata nechytla plíseň a podobný zahrádkářský či témata na téma počasí. A nebo když potkám pejskaře, tak si vyměňujeme zkušenosti, co naši pejsci, jestli jsou hodní, nebo jestli poslouchají. No a nebo další téma pro mě nový bylo anduláci. To jsem vlastně nezmínila, že se mi rozrostlo zvířectvo. Před časem jsem totiž našla na ulici andulku a já jsem ji teda zachránila, protože kdybych ji nevzala, tak určitě by nepřežila. No a pak hodně dlouho jsem zvažovala, jestli tu andulku si mám nechat nebo ji poslat dál, protože mám
můj zdravotní stav je takový docela náročný i bez andulek a mám všechny možné druhy alergií, včetně alergií na peří, na roztoče. Ale pak po velmi dlouhém zvažování jsem se nakonec rozhodla, že si ji nechám. A nejenom, že si ji nechám, ale pořídila jsem ji ještě kamaráda, protože andulky jsou hejnoví ptáci a prostě potřebují mít vedle sebe ještě někoho, aby jim bylo dobře. No a s náma je to úplně to samé. I my potřebujeme mít vedle sebe někoho, s kým nám bude fajn, s kým prostě s kým budeme sdílet všechno možný a no. Protože když kolem sebe nemáme nikoho, kdo s náma popluje na té stejné vlně, tak se cítíme osamoceni a je nám při nejmenším smutno. Já to teda cítím to takhle dlouho. A to přesto, že jsem se snažila příčiny své osamocenosti jako odhalit a případně napravit, tak se mi to prostě nepodařilo. A já vůbec nevím, jak je to možné, že teda vlastně přes všechno tuhletu snahu se mi nepodařilo vlastně s tím něco udělat a pořád je okolo mě pustoprázdno. Fakt je ten, že něco z toho jsem možná pochopila, když jsem byla nedávno na jednom semináři, respektive ona to byla přednáška a byla to přednáška o jednotlivých typech duší, které byly rozděleny dle typu energie a dle stáří. A tam jsme se vlastně dozvěděli, kdo jaký typ duše je. A pak jsem ještě byla na dalším takovém sezení a tam už vlastně zazněly informace už konkrétně týkající se každého z nás, respektive týkající se naší vlastní duše. A bylo nám řečeno, proč tu ta která duše je a co se od ní v tomto životě očekává. Rozdělení duší dle energie, do toho se teď pouštět nebudu. To je takový trošku složitý, to možná rozeberu někde jinde. Ale teď bych chtěla pohovořit na téma stáří duše. No a takhle jsem se dostala vlastně k tomu tématu, o kterém vlastně chci mluvit. Duše jsou prvokolové, druhokolové a ještě z přelomu prvního a druhého kola tvoření. Já teď zmíním ty úplně nejstarší, ty prvokolové. To jsou velmi staré duše. Já jsem se dozvěděla, že patřím mezi ty úplně nejstarší. Musím říct, že to, že jsem stará duše, to vím dlouho, ale vlastně mi to nic neříkalo, nebo prostě jsem nevěděla, co to obnáší. Až teď jsem se to dozvěděla jsem se spoustu velmi zajímavých informací. Například to, že duše z prvního kola mají problém popsat a sdělit svoje pocity ostatním. Řekla bych, že tohle už jsem zvládla, protože za dobu, co mám své webové stránky a co tady píšu úplně o všem, včetně svých pocitů, tak myslím, že tohle to už jako, tohle si můžu odškrtnout, že tohle už mám za sebou. A další věc, která je, že duše z prvního kola
mají problém převést svůj potenciál do současnosti. To potvrzuju, protože si uvědomuju, že mám nějaký potenciál, se kterým jsem přišla do tohohle života, nebo dary, nebo já nevím, jak to mám nazvat. A prostě vím o tom, ale prostě nějak se s tím nevím rady. Další věc je, že bytosti z prvního kola řeší moc věcí najednou a mají pocit, že ostatní jsou moc pomalí. Tak to potvrzuju, protože celý život jsem měla pocit, že jsem moc rychlá a že mi ostatní nestačí. A i v tomhletom zralém věku furt si uvědomuju, že jsem moc rychlá. A musím říct, že mě to místama teda jako i rozčiluje. Hlavně teda v práci mě to vždycky štvalo, že prostě mi ostatní nestačí. Jo? A nějak jsem nechápala, jako proč to je. A měla jsem pocit, jako, že ty druhý, že za to můžou, že jsou pomalí. A ono je to v tom, že já jsem vlastně ta rychlá. Jo? No tak teď se mi to vysvětlilo. Další věc je, že těmhletěm duším se dřív žilo lépe a jednodušeji. A pak v důsledku nějaké nečekané situace sem vstoupily bytosti, které sem nepatřily a ty tu narušily prostor a tím se tady změnily energie a ty byly od té doby daleko hutnější a těžší. A to bylo pro tyhle ty duše bylo náročné, protože právě z dřívější doby byly zvyklí na energie podstatně kvalitnější. Tyhle ty duše přišly na zem kdysi dávno, opravdu velmi dávno. Vlastně stály u zrodu matičky země. A pak ty duše prošly mnoha inkarnacemi, až se dostali sem do téhletý. A tahleta jim dává opravdu moc a moc zabrat. Tak moc zabrat, že už jsou vyčerpaný. A to můžu potvrdit, protože já se někdy cítím tak moc vyčerpaná, že mám pocit, že už nemám sílu na to pokračovat dál. Ale vím, že to nesmím vzdát, i kdybych 100krát chtěla. A tak se zase vzchopím, nahodím baterky a jede se dál. Schopím se tak, že na mě nikdo nepozná, že ještě před chvílí jsem ryla bradou vozem. Schopím se tak, že jsem schopná druhým poradit, pomoct. Protože my staré duše, my jsme nejenom hodně staré, ale my jsme hodně silné a my jsme taky hodně odolné. A hned tak nás něco nezadupe do země. Protože my jsme opravdu hodně silné. Ohledně těch starých duší tady zaznělo toho hodně. Ale padla tam jedna velmi, velmi důležitá informace. Pro mě přímo zásadní informace. A sice my hodně staré duše, to tady v životě máme hodně těžké. Protože se za celou dobu své existence potýkáme s velmi těžkými energiemi, na které vlastně nejsme zvyklé. A teď to prosím vás neberte jako nějaký bolestínský fňukání. Ale fakt je ten, že prostě k těmhletěm dušem to patří. Opravdu patří. A já jsem od té doby, co jsem jako prozřela, tak jsem pořád říkala, že to mám hodně těžký. A tak nějak jsem si na to stěžovala a opravdu jsem fňukala. Jo. No a teď jsem se vlastně dozvěděla, že k nám
jako k nám, k těmhletěm duším to prostě patří. Stejně tak k nám patří i to, že nám hned tak někdo nerozumí. A to musím zase potvrdit, protože jsem se častokrát setkala s tím, že ostatní nechápou, nebo aspoň někdo nechápe, že navzdory tomu všemu úsilí, navzdory všemu, čím jsem za ty roky prošla, že ještě pořád nejsem happy. Jo. A já jsem zase nechápala, proč mi ostatní nerozumějí. Stejně tak k nám patří i to, že neumíme navazovat kontakty. A zase to musím potvrdit, protože ač jsem byla na všech možných akcích a lidi se tam setkávali a navazovali kontakty, setkávali jsme se všichni, ale navazovali kontakty, tak já jsem vlastně s někým ten kontakt nenavázala. Vždycky jsem si říkala, jako jestli je závada teda na mý straně. Jenže tím, že neumíme navazovat kontakty, tak se vlastně cítíme osamoceny a unaveny. A jak jsem už zmínila, i vyčerpány, protože toho je na nás fakt už moc. No a na závěr k tématu duši bych chtěla jenom říct, že si myslím, že se najde někdo, kdo se v tom, co jsem právě řekla, kdo se v tom pozná, kdo si uvědomí, že to má stejné nebo podobné jako já. A tak doufám, že vlastně mu to dnešní povídání trošku poodhrne takovou roušku nepochopení, proč se mu v životě nedaří navzdory všemu úsilí, proč se cítí na světě sám, byť je obklopen svými nejbližšími nebo přáteli. Proč se cítí tak moc vyčerpaně, i když třeba proto zdánlivě není žádný důvod. No a tím bych téma stáří duše opustila a vrhla bych se na něco daleko výživnějšího, a sice na novinky na poli EZO.